Připraveno je úvodní hazování. Utkání Finsko-Rusko může začít. Žamnov vyhrál první buly. Dmitrij Mironov. Žamnov. Tady už Tepo Numinen. Lehtinen jenom nahazoval. Pavel Bure. Minima. Prešilov rozehrává. Znovu Jane Minima. Maxej Gusarov musel hrát hodně opatrně před Selenem. Finové dobře pročekují. Tam byl první ostrý zákrok, ale Pavel Bure. Tému Selene si za oceánem vysloužil pro svou rychlost přezdívku Finský blesk, tak Pavel Bure pro změnu slyší i na přezdívku Ruská raketa. Kovalenko se neprosadil. Znovu Andrej Kovalenko. Sergej Fjodorov, postavení mimo hru, Kovalenko byl o půl kroku rychlejší. Sergej Fjodorov. Hned v prvním utkání si připsal na své konto jeden gól a jednu asistenci. Jak už jsem říkal, letos od začátku sezóny nehrál, stále ještě se nedohodl o výši své mzdy v Detroitu. Tady je Teemu Selänne pro změnu, hvězda Anaheimu a také hvězda nedávného utkání hvězd. Teemu Selänne si tam připsal hat-trick a vůbec jako první Evropan byl zvolen nejúžitečnějším hráčem tohoto utkání, které ovšem letos mělo poněkud jinou podobu. Titov poslal dopředu Morozova, ještě Zelepukin, ale je v péči zkušeného obránce Jirkyho Lumeho. Je Žitník. Zelepukin. Dmitrij Juškevič. Žitník. Tady je dobře postavený Peltonen. Sami Kapánen jenom nahodil a Finové jdou střídat. Stejně tak střídá i ruský výběr Němčinov. Juha Link nenahodil, Krivokrasov. Šikovně Valerij Bure. Ještě se tam Valerij Bure otáčí kolem obránců, Krivokrasov. Zkusil alespoň nahodit kotouč před branku. Juha Link. A další střídání na obou stranách. Tak. Máme za sebou 3 minuty utkání, zatím bez branek. Jere Lehtinen. Čas se vrátil Kravčuk. Laukánen pálil. A Janeho Laukanena nemáme dobré vzpomínky. Znovu ruská raketa, Pavel Bure. Valerij Kamenský. Stále excelentní hokejový technik a zakázané uvolnění vrátí kotouč zpět. A bod pro vhazování u levé ruky Jarmo Milise. Tady vidíte zranění. Podívejte se, jak Numinen dostal holí do obličeje. Tak mu patřila Valerij Buremu. Všem kanadský rozhodčí William Rosmecreary všechno zhlédl, všechno si prohlédl a potom v klidu odjel do kouta. Lume.
Berg v problémech. Znovu Lume. Docela dobře počekují Kamenský a ještě Bure, Pavel Bure. Už tému Selene. Vidíte, proč se mu říká finský blesk. Jere Lehtinen měl nabito, teď ale Rusové 2-2 Žamnov. Je tam i Pavel Bure. Kamenský se ke střele nedostal. Ale další zakázané uvolnění, které je přeci jenom finská obrana raději zahrála. Tady je 27-letý Teemu Selänne. Podívejte se na tu neuvěřitelnou sílu a rychlost, kterou má v nohách, a také ten sklus, ta lehkost, se kterou se proplétal ruskou obranou. Tady je to nahození Kamenského a po něm ještě snaha Pavla Bureho. Fedorov. Jašin. Tady už Esa Tikanen. Další z finských hokejových legend. Jednoduch jenom z dálky nahodil. Timonen. Törmänen. Rikuri. Andrej Kovalenko. Ale jeho střela tečována nad... dokonce až na ochranné plexisko. Andrej Kovalenko, také hokejista, který už prošel několika týmy v National Hockey League, hrál v Montrealu, v Quebecu, v Coloradu, aby nakonec alespoň v poslední době na nějaký čas zakotvil v Edmontonu. Ale i Andrej Kovalenko patří mezi ty ruské hokejisty, kteří už mají doma zlatou medaili z olympijských her. Bylo to poslední vítězství tehdy týmu SNS, společnosti nezávislých států, takzvaného Unified týmu na olympijských hrách v roce 92. Bude se poprvé vylučovat, bude to jeden z Rusů. Finové tady v 6-5, ale už se Rusové dotkli kotouče a za krosček odchází na trestnou lavici German Titov. Tenhle zákrok na Helmíne na to byl. V polovině 6. minuty, tedy výhoda přesilové hry pro Finsko. A Finové posílají do hry Seleného. Je tam Saku Koivu. Je tam také Jere Lehtinen. Obraně potom Tepo Numinen a Jane Ninima. Rusové brání s Fjodorovem, Zelepukinem, Žitnikem a Juškevičem. Saku Koivu. Postavení mimo hru. Tady je Saku Koivu, hokejista, který vlastně prorazil do velké hokejové špičky na olympijských hrách v roce 94, kde Finsko skončilo na bronzové příčce. Potom odešel do Montrealu a tam už se třetí pětky propracoval až do centra první formace. Selänne. Numinen, už Ninima, Numinen. Selänne. A Koivu sráží kotou ze vzduchu poprvé do ruské branky. Saku Koivu. Finové vedou po 6 minutách a 11 sekundách 1-0.
Jiri Lehtinen tam zaútočil. Kotouč vylétl do vzduchu a Saku Koivu zřejmě trénuje i tenis nebo baseball. Podívejte se, Lehtinen. A přesné sklepnutí. Takže znovu zapracovala ta kombinace kdysi útoku mladíčku Lehtinen, Koivu, Peltonen, pouze v téhle přesilovkové formaci Peltonen nahradil Selene. Finský kapitán Saku Koivu tedy otvírá skóre. Finsko vede 1-0. Finové dali svůj první gól na olympijských hrách. Termenen. Lind. Termenen. Znovu se ukazuje také, jak velkou zbraní jsou na olympijských hrách přesilovky. Tyhle týmy profesionálně umí proměňovat. Termenen teď pálil. Ještě Timonen drží kotouč. Zatímco jeho spoluhráči střídají. Timonen byl tvrdě sražen a Finové budou hrát další přesilovou hru. Na trestnou lavici zamíří Igor Kravčuk. Tady se těžce z ledu zdvíhá Juha Ilonen. A tady nedovolený zákrok Kravčuka. Zavražení, tedy potrestán Kravčuk. No a podívejte se ještě jednou, takhle skončila předchozí přesilová hra Finů. Teď mají tedy na konci 7 minuty finští lvy další výhodu jednoho muže v poli. A znovu je tam stejná sestava jako při první přesilovce, tedy Saku Koivu na vhazování, po jeho levici Jere Lehtinen, po pravici Temu Selene, v obraně potom Janen Ninima a Tepo Numinen. Koivu. Selene. Koivu. A 2-0 po ráně Jereho Lehtinena. Tak Saku Koivu vrátil Lehtinenovi gólovou přihrávku a Finsko vede 2-0. No tak to je opravdu drtivý a bleskový úvod. Navíc tuhle přesilovku využili Finové za pouhých 10 sekund. A Vladimír Jurzinov má na střídačce hráčům co povídat. Podívejte se ještě jednou. Koivu a Jere Lehtinen. Když si měl ten známý útok mladíčku Lehtinen, Koivu, Peltonen přes dívku Huey, Dewey a Louie podle známých kačerů z Kačerova, teď tedy alespoň 2/3 tohoto útoku zařídili dvougólové vedení Finska. Nejprve Lehtinen přihrál na svého kapitána, na Saku Koivu, a potom Saku Koivu vrátil Lehtinenovi přesilovkovou přihrávku. Po dvou využitých přesilových hrách tedy Finsko vede 2-0. Kasparaitis nahazoval, ale kotouč se vrátil. Boris Mironov, jeden z bratrů Mironovů, kteří hrají v ruském národním týmu. A znovu Jere Lehtinen. Když si v roce 92 přijel na mistrovství světa k nám do Prahy v 18 letech a to neměl ještě odehraný ani jediný zápas v nejvyšší finské soutěži. Tehdy Finové vybojovali stříbrné medaile, možná si pamatujete na to semifinále, kde nás tak nešťastně vyřadili. Loni byl Jere Lehtinen kandidátem na cenu pro nejlépe bránícího útočníka v National Hockey League.
Teď tedy Finové vedou jeho zásluhou 2-0. A jsou znovu v dalším náporu. Kapanen. Helminen. Kapanen mu najíždí před branku. Už byl pokryt. Andrej Morozov. Juškevič, Žitník, Titov, Jaromo Milis rozehrává, ale tady bude první Valery Bure, Zelepukin, tady Gončar ještě drží pásmo, Němčinov, Šermenen, teď se dostávají Finové trochu pod tlak, Valery Bure, Němčinov. Další z veteránů ruského týmu Valery Bure. Ale znovu jednoduše na zakázané uvolnění. Finové vyhazují. Tam odcházel střídat Raimo Helminen. A tady ruská brankářská dvojice Andrej Trefilov s maskou. Michal Štalenkov bez masky. Jinak jako třetí brankář přicestoval s ruskou výpravou Oleg Ševcov. No a tady velký předchůdce vlastně těchto dvou mužů v týmu Sovětského svazu. 3 zlaté medaile a 1 stříbrnou vybojoval Treťák na olympijských hrách. A určitě jak Andrej Trefilov, tak Michal Štalenkov jako malí kluci sledovali jeho výkony tehdy v brance Sovětského svazu. Teď ovšem tým vedený kapitánem Pavlem Burrem prohrává 0-2. Na vazování se staví Alexej Žamnov. Proti němu Saku Koivu. Selené. Lehtinen. Selené. Krásněná Lehtinena. Šusarov. Pavel Bure. Postavení mimo hru a v něm Saku Koivu a tahle rána ta určitě nezůstane bez trestu, ano. Ruští obránci prostě museli 23-letého finského útočníka upozornit, že po odpískání už se kotouč směrem na brankaře nenahazuje. A tady znovu Vladimír Jurzinov. Konec konců i Saku Koivu. Ho poznal jako trenéra. Valenko, ale pouze Timonenovi. Ještě Miranov. Několik tvrdých zákroků a nakonec Jarmo Milis musel zasahovat. Teď jde dopředu Esa Tikanen. Rintanen tvrdě bojuje. Tikanen pálil. A Andrej Trefilov raději přikryl toto zvolici. Jardy Kury souboji a myslím si, že sympatie všech fanoušků jsou jasně na jeho straně. Jardy Kury to je hokejová legenda z těch nejzářivějších. 37-letý Fin, který už 5x získal vítězství ve Stanleyově poháru. Především vytvořil nezapomenutelnou
dvojici Edmontonu s Wayneem Gretzkym. A možná pamatujete i na ten útok vlastně v začátcích Edmontonu. Měl spolu s těmito dvěma byl také jméno Pouzar. Pouzar Gretzky Kury, to byla slavná sestava. Tak uvidíme, jak nakonec celou potyčku vyřeší hlavní rozhodčí William Ross McCreary. Tady vidíte, jak tam bodl. Ano, Andrej Trefilov tam bodl Jarryho Kuryho. A to je faul, na který hokejová pravidla pamatují pouze jediným trestem. Vyloučení do konce utkání, ale nakonec Trefilov potrestán pouze dvouminutovým trestem za hrubost. Tak teď může být Andrej Trefilov rád, že rozhodčí posoudil tohle podnutí velmi mírně, protože také to pro něj mohlo znamenat odchod do šaten. Trest odpikává Alexej Morozov. Finové tedy budou hrát v polovině 11. minuty další přesilovou hru. A sami můžete tipovat, koho asi poslali na další výhodu. Lehtinen, Koivu, Selene. Lehtinen bojuje v koutě. Selene si došel pro puk. Lehtinen, Selene. Koivu už krouží kolem branky. Selene, Koivu! Tentokrát trefilo, stačilo zasáhnout. Znovu Selene. Lehtinen, Selene. Numinen, Selene. Temo Selene pálí sám. Numinen, Selene. Lehtinen, Selene, Ninima, Trefilov. A nakonec po zásahu Janého Ninimy kotouč končí mimo hrací plochu. Tak ale podívejte se, jak nebezpečně má sehrané přesilovky tahle finská pětice. Finové vystřídali, tady jsou střely na branku. Finové už sedmkrát pálili na Andreje Trefilova a dvakrát z toho našli cestu za záda ruského golmana. Finové tady střídají, na ledě je Peltonen, Kapanen, obraně Lume a jako falešný obránce také Jarry Kury. A je tam také Raimo Helminen. Lume. Peltonen ještě zastavil tohle vyhození. Kury. Peltonen. Helminen. Ještě 20 sekund přesilové hry. Peltonen, Helminen. Lume. Helminen, Lume. Kury. Jarry Kury pálí. A Andrej Trefilov musel zasahovat a znovu strkanice po té, co tam vylepel. To není ještě sekl po ruském brankaři. Znovu Jarry Kury. Zajímavé je, že i přes tu dlouhotrvanskou kariéru, tak je vlastně teprve podruhé na olympijských hrách. Poprvé to bylo v roce 1980. Vzhledem k tomu, že zářil v National Hockey League, tak na zimní olympijské hry přijet nemohl až v roce 1998. Po té dlouhé a krásné kariéře v Edmontonu hrál ještě
v Los Angeles Lakers, kam si ho vlastně z Milána vytáhl Wayne Gretzky. Přešel do New York Rangers a nyní působí v Anaheimu. Nebo vlastně působil, protože už zase přestoupil do Colorada. Letošek ohlásil konec své kariéry. Ještě poslední sekundy z ruského oslabení. Finové tentokrát přesilovku nevyužili, ale znovu jsou v tlaku. Juhalint tváří tvář Trefilovovi neproměnil. Pavel Bure našlápl a byl faulován. Jestliže se jednou ruská raketa rozjede, jestliže zapálí své motory, potom je jenom velice těžké zastavit tohle 26-letého útočníka. 2 minuty za hákování, to je trest pro Juhu Ilonena, podívejte. Pavel Bure už mířil do otevřeného prostoru, do otvoru ve finské obraně. Juha Ilonen tedy potrestán a na začátku 14. minuty začíná přesilovka ruského výběru, ano. Russian Rocket. Ruská raketa Pavel Bure. Jeho otec Vladimír reprezentoval 3x na olympijských hrách v letech 68, 72 a 76, ovšem v plaveckém bazénu. Hazování se bude opakovat, navíc už bez Alexeje Žavnova, který si při něm počínal nedovoleně. Esa Tikkanen se směje a vidíte ty jeho řeči. To je jedna z věcí, kterou Esa Tikkanen proslul, kromě toho, že má celou sbírku prstenů za vítězství ve Stanleyově poháru. Konec konců všechny prsty jedné ruky má ozdobeny a pravidelně a rád ukazuje své trofeje. Ale jinak si také na ledě dost rád povídá, to je ten jeho oblíbený TikTok, kterým dokáže vyprovokovat soupeře k nepříčetnosti. Pavel Bure tedy na vhazování, je tam také Kamenský, je tam Dmitrij Mironov a Fyodorov. To je tedy ruská přesilovková sestava, která ale musí začínat až do úplně nejvzdálenějšího bodu od finské branky. Kamenský, excelentní, brilantní technik z holí, Fyodorov, Pavel Bure. Pavel Bure a snižuje na 1-2. Takže i Rusové využívají svoji první přesilovou hru po 30 sekundách. Pavel Bure prostřelil Jarmo Milise. A v polovině 14. minuty tedy vedou Finové už jenom rozdílem jediné branky. Ruská raketa tentokrát ještě odpálila ostrou střelu. Přihrávky připsány Kamenskému a Fyodorovi. Že Pavel Bure jako správný kapitán vrací ruský tým do utkání. Trošku pokroumaná pravá ruka. Malíček, to by bylo rozhodně velké oslabení ruského týmu. Tak tohle zabolelo. Jenomže hokejisté jsou zvyklí na leciaké bolístky. Pavel Bure, který hraje ve Vancouveru, už si také určitě těch drobných zranění zažil dost a dost. Teď ale znovu další oslabení ruského týmu a tentokrát naprosto zbytečný faul Borise Mironova. Podívejte se, jak tady zápolil s Peltonenem, no a pro tuhle jeho práci holí neměl McCreary žádné pochopení. Tak tohle byl rozhodně faul z kategorie těch netaktických a špatných.
protože v zápětí poté, co Rusové snížili na 1-2, mají Finové další výhodu přesilové hry. Zatím všechny tři branky, které dnes padly, padly přesilovce. A znovu Finové s tou svojí nejúdernější formací. Lehtinen Koivu Selené. Vzadu všechno jistí Numinen a Ninima. Tepo Numinen. Selenému se Kotouš nedostal, ale přesto se nakonec zakutálel do finského útočného pásma, jenom že Rusoho vyhodili. Fjodorov měl našlápnuto. Asparaitis. Teď už Lehtinen, Selené. Tady bude Koivu. Fjodorov ho hodně nešetrně odstavil od Kotouče. A teď bude střádat čas. Téměř minuta z ruského oslabení už uplynula. Finové vystřídali, stejně tak i ruský tým. Peltonen. Postavení mimo hru. Příliš daleko si najel Raimo Helminen. Pochopitelně kamera si vybírá hlavní hvězdy dnešního odpoledního utkání, tedy alespoň podle času zde v Naganu. Tak nevím, pokolikáte tahle Japonka je na hokeji, ale už přesně má vybráno, komu bude fandit. Peltonen. Helminen. Lume. Helminen. No, se tam najíždí Jari Kury. Helminen. Ale Kotouč ho neposlechl. A musí Finové znovu překonávat hranici modré čáry. Helminen. Znovu nepřesně. Zelepukin vyhodil. Už jenom 15 sekund zbývá z přesilové hry Finům. Helminen. Před bránku najížděl Juha Lind. Presilov musel zasahovat. A ještě další nebezpečí před brankou, které činil Kapanen. Boris Mironov je na ledě a hned se zapojil do útočné činnosti. Sergej Němčinov. Boris Mironov si pomáhá proti Ilorenovi. Valerij Bure. Teď trochu příliš okatě skočil. Tohle rozhodně McCreary nehodlal pískat. Laukánen nahodil pro Ilorena, ale ten zůstal vepředu sám, protože zbývající 40 Finů šla střídat. Ilonen. Selené. Proti jemu Gončar. Lehtinen. Numinen nahazoval. A teď je dopředu znovu Pavel Bure a znovu má našlápnuto. Tentokrát ho zastavil Numinen čistě. Koivu. Kamenský alespoň do středního pásma. Minima. Husarov. Pavel Bure dobře vystihl tuhle rozehrávku Milisa, ten se teď těžko vracel do branky. Koivu v souboji s Kamenským neuspěl. Pavel Bure najížděl Gusarov, ale teď mohou jít Finové rychle dopředu, Tikanen. Pustuje tam Koivu, ale nerozuměli si. Ještě Tikanen, Koivu! Tikanen! A to byl Törmänen, ne Rintanen, který dojel. Fjodorov. Kury. Fjodorov. A
Tohle je parketa pro Jašina. A Fjodorov míjí prázdnou branku. Tak teď měli Rusové velké příležitosti, navíc budou hrát přesilovku, jenomže tenhle zákrok Darius Kasparaitis hodně přehnal. A pochopitelně se na ledě strhla pranice, protože tohle se nedělá. Tak v polovině 19. minuty první větší bitka. Jediný Darius Kasparaitis, který ji vlastně vyprovokoval, se drží stranou. Tady Kovalenko a spolu s ním Jirky Lumé. Tak Andrej Kovalenko už míří na trestnou lavici a spolu s ním odjíždí i Darius Kasparaitis, který hodně zbytečně, hodně netakticky fauloval Jarmo Milise, protože v tu chvíli měli Rusové už výhodu a mohli hrát přesilovou hru. Tady se podívejte vůbec na celou situaci. Tohle je nejprve Alexej Jašin. Teď se Kotouč odrazil před Fjodorova, ten minul. A tenhle zákrok Kasparaitise, ten byl už hodně navíc a hodně zbytečný. Už předtím tam rozhodčí držel zdviženou výhodu pro ruské hokejisty. No a co pokračovalo, to jste viděli. Tak, na ruské straně trestné lavice už sedí dvojice Kovalenko Kasparaitis. O potrestaných na finské straně se ještě jedná. Tady Alexej Jašin. Tady se byl draftován jako číslo 2. A od té doby hraje dresu otavský senátor. Tohle byl faul, který trestá William Ross McCreary. Ale tohle byl zbytečný a likvidační nájezd Kasparaitise na Milise. Aha. Tak rozhodčí přiznává trestné střílení ve prospěch Ruska. Trestné střílení ve prospěch Ruska za faul na Jašina. Ještě se tam snaží Tému Selene něco změnit na jeho rozhodnutí, ale marně. První trestné střílení na olympijském turnaji v Naganu. Ve prospěch ruského týmu, ve prospěch 24letého Alexeje Jašina. Jinak kromě toho trestného střílení Jirky Lume a nakonec Andrej Kovalenko byli potrestáni tresty za tu rvačku. A podle toho, že odešli do šaten, tak se zřejmě jedná o tresty do konce hry. Kasparaitis sedí na trestné lavici a trestné střílení pojede Alexej Jašin. 18 minut a 22 sekund odehráno a Alexej Jašin má šanci srovnat. Proti němu ve finské brance Jarmo Milis. A Jarmo Milis byl úspěšnější, Alexej Jašin nedal. Finsko tedy stále vede 2-1.
No a navíc budou mít Finové teď výhodu přesilové hry. Podívejte se ještě jednou. Mili si počkal na první pohyb Alexej Jašina. Vlastně kam udělal Jašin kličku, tam vždy stál přichystaný Jarmo Milis, až nakonec se Jašin dostal mimo střeleckou pozici. Tady tedy Darius Kasparaitis, který oni přišel z New York Islanders do Pittsburghu. Tady odchází do kabin Esa Tikanen, ale nikoliv proto, že by snad ho postihlo nějaké zranění, ale prostě proto, že do konce první třetiny už zbývá jenom minuta a půl a Finové hrají přesilovku znovu s tou svojí první údernou formací. Koivu. Nini má tentokrát mimo. A Lehtinen ještě bojuje o kotouč. Nakonec German Titov posunul dále od své branky, ještě minuta do konce třetiny, Selene. Nini má Trefilov a kotouč až na ochranné síti. Tady vidíte i Jirkyho Lumeho, který ještě poskytuje rozhovor, zatímco také opouští hrací plochu a odchází do kabin. Jsem zvědav na oficiální potvrzení jeho trestu, protože to hlášení místní hlasatelky bylo poněkud zmatené, neboť zahlásila 10 minut game misconduct, tedy 10-minutové vyloučení do konce hry, což je pochopitelně nesmysl. 10 minutes game is conduct, takový trest neexistuje. Stále ještě pokračuje finská přesilovka. Ještě 20 sekund bude pokračovat v úvodní části a potom úvodu třetiny závěrečné. Na posledních pět vteřiny nové síly, ale už se v úvodní části nic nestane. Finsko tedy vede po první třetině nad Ruskem 2-1, když Finové dvakrát využili přesilovou hru, Rusové jednou. Navíc Alexej Jašin mohl srovnat při trestném střílení, ovšem Jarmo Milis byl úspěšnější. To bylo tedy prvních 20 minut utkání Rusko-Finsko. Dmitrij Mironov, Žabnov. Tady Gusarov, Dmitrij Mironov, Gusarov. Pavel Bure jenom tak tečoval na zakázané uvolnění. Vladimír Juzinov burcuje své hráče. Dobře zná Finy, takže konec konců 6 hráčů s výběru Anu Aravirti sám trénoval při svém působení ve Finsku. A vlastně dalšího Raimo Helminena trénuje jeho syn ve finském Ilves Tampere. Na začátku 9. minuty stav stále příznivější pro Finsko. Finové vedou nad ruským výběrem 2-1. Luminen, Koivu. Selene dobře zaforčekoval a Lehtinen zvyšuje. Selene teď vybojoval kotouč a Jare Lehtinen svojí druhou brankou v tomto utkání zvyšuje na 3-1. Temu Selene měl zatím svůj podíl, svoji asistenci na všech třech finských úspěších.
Tady Žitník přihrával na Juškeviče, jenomže jeho úmysl vystihl Selene a Jere Lehtinen prostřel padajícího Trefilova. Takovouhle chybu by určitě Žitníkovi Dominik Hašek v Buffalu netoleroval. Teď Jere Lehtinen po vynikajícím forecheckingu tému Seleného zvyšuje na 3-1 pro Finsko v polovině 9. minuty. Tenhle výraz Vladimíra Jurzinova hovořil za vše. Hazování Jašin, proti němu se postavil Jari Kury. Finové mají znovu pod hlavou ten dvougólový polštářek. Jašin. Berk. Ještě Mironov. Ale Kury. Finové zatím hodně přesně hrají dozadu. Čas se stíhají vracet s najíždějícími rychlými ruskými útočníky. Kamenský, už Jašin. A na Kamenského ta přihrávka neprošla. Tikanen. Sa Tikanen. Sparajtis. A zakázané uvolnění. Znovu zas. Dvojice, která se postarala o třetí branku. Tomu Selene a Jere Lehtinen. Zatím tenhle první finský útok zaznamenal všechny tři branky finských hlubů. Gončar. Tady je Němčinov. A Němčinov znovu snižuje. Tak jednou se nestačili Finové vrátit s rychlenými Rusy a okamžitě je za to trestá Sergej Němčinov. Tentokrát se nestačil včas zavřít turniket mezi Betony Jarmo Milise. Mezi nohy finského brankaře namířil kotouč Sergej Němčinov. Snižuje tedy v polovině 10. minuty znovu na rozdíl jediného gólu. Rusko-Finsko 2-3 a Kamenský má našlápnuto. A Panen, Helmínen. Kamenský, Pavel Bure. Sejžamnov, Usarov, Bure, Dmitrij Mironov. Jeho rána dokonce utekla z útočného pásma. Peltonen jenom tak tečoval tu přihrávku. Tady už se dostal k kotouči Zelepukin. Peltonen. Na šlápu to má Ilonen, jenomže Tormenen byl zatažen do postavení mimo hru. Sergej Němčinov vlastně se vrátil zpátky do New Yorku. Hrával v týmu New York Rangers, potom byl vytradován, vyměněn do Vancouveru, letos už je znovu v New Yorku pro změnu týmu New York Islanders. Dvojnásobný mistr světa z Bernu a ze Stockholmu.
polovině utkání tedy Finsko vede nad výběrem Ruska 3-2. Juha Lind v útoku. Ylönen. Rychle se teď dozadu musí vracet Teppo Numinen. Ylönen napřesně rozohrál, ale Finové naštěstí výhodu napravili. Ylönen. Najíždí mu Lind. Jenže Juškevič přihrávku překazil. Titov. German Titov se protáhl až před Jarmo Milise a vykoledoval si faul. Zadržení půjde na trestnou lavici. Finský obránce Kimmo Timonen. Ne, tak Jan Niinimaa. Ano, tady Jan Niinimaa, který křižoval Titova a musel si pomoci rukama. V polovině 12. minuty tedy Jan Niinimaa na trestné lavici a Rusové mají příležitost vyrovnat ten jednogólový finský náskok. Finové vedou 3-2. Saku Koivu, který si byl zřejmě nechat přebrousit v brusle, jak už se tady stalo dobrým zvykem. Jari Kuri vybojoval kotouč. Asa Tikkanen. Kuri. A ještě stačilo vypálit Jirky Lume, kterému už mezi tím vypršel ten 10-minutový trest. Fjodorov. Hezký. Ještě Pavel Gure. Žamnov. Fjodorov, Žamnov. Fjodorov, Žamnov. Žamnov pálí, ale jenom dochrání Čuberga. A teď mu dokonce utíká kotouč do středního pásma. Fjodorov padá. Tak zdá se, že s tím nabroušením mají problémy obě strany. Kamenský. Ještě minuta zbývá z ruské přesilovky. Fjodorov. Pavel Bure. Žamnov udržel kotouč, ještě Kamenský, Žamnov. Fjodorov do středního pásma. Boris Mironov. Pavel Bure si našlápl. Fjodorov, Bure! A ještě měl šanci na opakovanou střelu, ta už mu nesedla. Pavel Bure znovu. Fjodorov. Fjodorov pálí, Jarmo Milis. Žamnov se snažil dorazit. 10 sekund zbývá ještě z finského oslabení a teď měli Rusové velkou šanci na to, aby po třetí překonali Jarmo Milise. Ovšem 32-letý finský brankář to zvládl. Podívejte se ještě jednou. Boris Mironov vrátil Fjodorovovi. A tady už nastalo to přetlačování před finským brankařem. Alexej Žamnov tam dobře bojoval. A nakonec to dokonce o brusle Kamenského se kotouč odrazil do kouta. Jarmo Milis ze 14 střel, které na něj šly, 12 stačil pokrýt. Saku Koivu bez problémů přes všechny čáry skončila se další ruská přesilová hra. Teď Němčinov. A na druhou stranu vyráží Saku Koivu. Ale Saku Koivu. Teď tam veliká chyba Rusů. A nakonec Andrej Trefilov, který uklouzl, upadl, převaloval se v brance. Odolal tomuhle náporu.
Ville Peltonena. Ale teď se dobře dívejte, až nám nabídne kanadská režie opakovaný záznam. Neuvěřitelná věc se stala Andrej Trefilovi. Podrazil ho vlastní hráč. Tam Valerij Bure projel brankovištěm a Andrej Trefilov byl rád, že se stačil vrátit do brankařského postoje. Podívejte se. No to je neuvěřitelné. Jenže Ville Peltonen už ten blafák nestačil dotáhnout. V polovině 14. minuty stále Finsko vede nad Ruskem 3-2. Boris Mironov. Jašin. Mironov. Jašin. Ale Finové už ho nepouštějí. Ale znovu se bude vylučovat a znovu to bude Janne Ninima, který za crosscheck opustí hrací plochu. Tady je chybějící brusle u Sergeje Gončara. Takže i ruský obránce si poslal brusly na přebroušení. Tady ještě jednou ten nedovolený zákrok. Janne Ninima tam crosscheckoval Andreje Kovalenka a teď za to bude pikat na trestné lavici, jenomže současně s ním je potrestán i Ville Peltonen také dvouminutovým trestem. To znamená, že Finové teď budou hrát 3 proti 5. Minimá crosscheck, to jsme viděli. A Ville Peltonen si stěžoval a dostal 2 minuty za nesportovní chování. Tak to je hrubá chyba. Velký prohřešek tohoto 24-letého hokejisty, který momentálně působí ve švédské Frölundě. Úvodu 15. minuty, tedy dvouminutová ruská přesilovka 5-3. Dokonce 2+10 pro Ville Peltonena. Rusové mají velkou šanci srovnat ten jednogólový rozdíl. Finové zatím vedou nad Ruskem 3-2, ale teď se brání ve 3 proti 5. Fjodorov, Pavel Bure. Pavel Bure a ještě střela Borise Mironova. A teď hodně zázračně Jarmomily skryl. Fjodorov. Rusové tam mají ještě Žitníka a Jašina. Pavel Bure. Žitník. Mironov, Žitník. Žitník pálí a Fjodorov nedorazil až Jašin. Jašin nakonec dotlačil kotouč za Jarmomilise a na začátku 16. minuty srovnává na 3-3. Tak tohle je pro Finy hodně krutě potrestané řečnění Ville Peltonena. Podívejte se, čemu všemu Jarmomily stačil odolat, jenomže Alexej Jašin už měl jednoduchou práci. Dobrý den, tak se nám podařilo dohnat to hokejové utkání. Já zdravím nejenom vás, ale také Miloše Holaně v Praze. Je připravena třetí třetina. Rusko-Finsko zatím nerozhodně 3-3 a to znamená, že následujících 20 minut vlastně přímo může rozhodnout o vítězi tohoto utkání, které může mít klíčový vliv na konečné pořadí v naší skupině. Finové ve svém úvodním utkání prohráli s českou reprezentací 0-3, naopak Rusové si velmi snadno poradili s Kazachstánem
a je to náš poslední soupeř v základní části olympijského boje. Navazování znovu Saku Kojivu proti němu. Alexej Žamnov, tentokrát byl úspěšnější ruský hráč. Dmitrij Mironov, Kusarov. A tahle přihrávka přeplachtila i mantinel. Tady je Alexej Žamnov. Zvolně Pegu odešel do Chicaga, no a tohle už je Temu Selene. Velký milovník rychlých aut, konec konců v létě si dokonce zajel jeden závod soutěže mistrovství světa, ovšem pod cizím jménem, aby nebyl poznán. Navíc můžu říct, že vlastně v Anaheimu natočil několik reklam na závody těchto rychlých automobilů a je ukazován stále mezi třetinama na obrazovce v hale v Pondu v Anaheimu. A ty určitě dobře finský blesk Temu Seleného znáš. Také se o něm hovoří, že je to velice rodinně založený typ a že vlastně největší radostí v loňské sezóně pro něj bylo narození syna. Je to určitě společenský a rodinný typ Temu Selene, protože možná je to tím evropským jeho myšlením. Má dva syny, jeden má 2 roky, druhý vlastně je teprve 2 nebo 3 měsíční, myslím, manželka kvůli toho zůstala v Anaheimu doma a nemohla s ním odletět se dívat na něho do Nagana. Teď jsme viděli šanci, kterou měl Saku Kojivu, ale na druhé straně už Pavel Bure obtočil se a Jarmo Milis se jenom snažil vykrýt nejpravděpodobnější směr jeho střely. Tady už Jari Kury. Laukanen, který alespoň zavezl kotouč do útočné třetiny. Fjodorov má znovu problémy se svojí bruslí, znovu padá. A Rusové raději vyhazují přes všechny čáry. Pavel Bure, ruská raketa z Vancouveru. 3 branky už vstřelil na olympijském turnaji. Jen 2 proti Kazachstánu, dnes přidal úvodní ruskou branku v první přesilovce a podívejte se na jeho hokejové schopnosti. Je to hrozně pohotový hráč, když udělá krátkou klíčku, okamžitě se snaží vystřelit na bránu a v akci 1-1 je dost častokrát úspěšný. Znovu zakázané uvolnění po nepřesné přihrávce, znovu se tady hra vrátí Andrej Trefilovovi. Tady je finská střídačka, no a tady už znovu jedna z malých divaček. Navazování Ilonen, Juha Ilonen, který se letos probojoval do základního týmu ve Phoenixu. Ville Peltonen, Kapanen, Peltonen, Juškevič. Žitník jenom vyhazuje, Lume. Taky Petr Berg. Los Angeles Kings má vysokou obráncovskou školu u trenéra Lenny Robinsona. Tak také finský prezident si našel cestu do hlediště. Hlava finského státu přišla podpořit vyslance své země, finské lvy. Končar už se musel vrátit do středního pásma, Kravčuk. To bylo v pořádku, Vladej Bude může hrát dál.
A Valery Burese dostal až do šance. Kravčuk. Bure. Němčinov. Krivokrasov. Valery Bure tentokrát po ovšem střela nesedla. Ještě Němčinov. Končar. Krivokrasov. Tady si najížděl Kravčuk. Tak zatím úvod závěrečné části, především v ruské režii. Valery Bure, Krivokrasov. Rusové teď roztáčejí kolotoč. Jarmomilis. Dormenen zakopl, ale ještě stačil alespoň na chvíli zahrát kolotoč. Ale nedostal ho do středního pásma. Krivokrasov. Pavel Bure už se vrátil na led. Dormenen nahodil a rychle pádí střídat. Dusarov. Kamenský, ale na chvíli teď už Selené. Koivu! Trefilo v dalším zákroku a bude se vylučovat a tentokrát za nedovolené bránění jde na trestnou lavici Jere Lehtinen. Tady Andrej Trefilov, který tam při tom důrazném najíždění finského hráče přišel o masku. Ano, Jere Lehtinen nijak zvlášť neprotestoval, když ho Dmitrij Mironov zatlačil na brankaře, ale protestoval rozhodčí William Ross McCreary, který posílá finského útočníka na 2 minuty. Jere Lehtinen dnes dvakrát překonal Trefilova, teď ale bude hodně nervózně z trestné lavice sledovat počínání svých spoluhráčů. Zase jsme tam viděli výbornou spolupráci celé té trojky Selene, Lehtinen, Koivu. Mimo jiné, tému Selene si hrozně přál, aby Saku Koivu přišel k němu hrát do Anaheimu, jestli se tento možná vysněný trade uskuteční. Na to se určitě ještě počkáme, ale ukázali, myslím, svoji výkonnost i na All-Stars gameu ve Vancouveru, kde nahrával skoro na všechny 3 góly k Selenemu právě Koivu. Teď ale ukázal svoji sílu i Valery Kamenský. Ještě když se vrátím k tomu tradu, no myslím, že Montreal by za tohohle finského hráče, za Saku Koiva, požadoval hodně širokou hráčskou náhradu. A možná právě ten, Seleného. Pavel Bure se teď neproháčkoval. Ale znovu Pavel Bure a tentokrát má otevřenější prostor, jenže neměl rychlost. Jari Kury. Ještě něco přes minutu zbývá z přesilovky. Timonen! Už je ze střeleckého úhlu. Ale Finové se v oslabení hned 3 pustili do útoku. Končar. Kovalenko. Žamnov. Valery Kamenský. Ještě Žamnov. Boris Mironov už jenom na chvíli utržil útočné pásmo. Posledních 20 sekund zbývá z ruské přesilovky. Kovalenko nahazuje kotouč na zadní mantinel. A Tepo Numinen ho posílá do bezpečí. Boris Mironov. Finové jsou v plném počtu, ale stále se musí bránit. Alexej Jašin za brankou. Kovalenko. Boris Mironov. Fjodorov.
Kapanen, docházel najít Lehtinena. Tady naopak Alexej Morozov. Jirky Lume svoji obranou práci zvládl. Ještě Fjodorov. Tak teď se znovu hra přelévá z jedné strany na druhou. Saku Kojvu forčekuje. A nakonec donutil Žitníka jenom vyhodit. Ale ani tahle přihrávka Měna nebyla přesná. German Tito. Před brankou tam číhal Valery Zelepukin. Esa Tikanen. Z velké dálky testoval Trefilová. Zakázané uvolnění po dlouhých minutách bez přerušení opět na chvíli nechá hráčům vydechnout. Rusové vlastně mají v mužstvu takovou, řekl bych, raritu, protože mají jednak hráče Valery Bure a jeho bratr Pavel Bure, potom jsou to obranci Mironovové, možná by bylo zajímavé, kdyby se všichni čtyři sešli na ledě v jedné pětce. No a proti něm by třeba mohli nastoupit Američané s bratry Hečerovými. Končí 8. minuta třetí třetiny, stav je stále nerozhodný 3-3, ale Valery Burer za kotoučem. Esa Tikanen. Gončar. Krivokrasov. Zkusil to na Milise. To už je Juha Lind. Juhalin stále, velmi dobře. Teď Trefilov nevěděl, kde je kotouč a chvilku to nevěděl ani rozhodčí. Juhalin ho nakonec vydoloval. Kurina Linda. Tak, teď bylo zase horko před ruskou brankou. Helmínen. A Raimo Helmínen ještě backendem střílel směrem na Andreje Trefilova. Tenhle rekordman v počtu olympijských startů tady v Nagano je už na svém 5. olympijském turnaji a vyrovnává tak vlastně rekord Udo Kislinka, ale tohle byla ta předchozí šance, ještě se tam snažil i Kury. Juha Lince. Velmi agresivně prosadil před ruskou brankou. Syn finského televizního moderátora zpráv. Znovu Valery Kamenský a znovu Jarmo Milis, i když se štěstím. Lint jenom na chvilku, Finové jdou střídat. Kamenský. Valery Kamenský se na ledě dokáže pohybovat velmi úsporně. Ovšem ve chvíli, kdy cítí nějakou šanci, okamžitě zrychlí a především přijdou ke slovu jeho nesmírně šikovné ruce. Také Valery Kamenský už má doma zlatou olympijskou medaili. Tu vybojoval v roce 1988 v Calgary. Dříve hokejista Chyviku Voskresensk, později moskevského CSKA. Od roku 1991 ve službách Quebecu, posléze tedy Colorado. Vnímá. Firnov zlomil hůl, musel si dojít pro novou.
Peltonen, stále Ville Peltonen, dostal se až před branku a ještě tam dorážel Sami Kapanen. Tak Finové se dokáží velice nebezpečně vynořit poza branky. Teď si až metrákový Alexej Jašin musel zjednat pořádek. Tady bylo to vyjetí Ville Peltonena. Možná si pamatujete na jeho otce. Pardon, Esu Peltonena. Čtyřikrát na olympijských hrách. Finové dokazují určitě u každé tady té individuální akce, že jsou opravdu výborně bruslavsky vybavení. Jakýkoliv útočník, který našlapne po straně, je těžko dosažený, aby obránce k němu přišel až na tělo. To je hlavní síla finského hokeje. Finové jdou trochu jinou cestou než třeba Švédové, nejdou cestou těch urostlých ramenatých hokejistů. Vlastně největším finským hráčem je Tomas Grönman, tady generální manažer amerického olympijského výběru. Tomas Grönman, tenhle obránce 23letý, měří 191 cm a váží metrák, je vůbec nejtěžším Finem v Naganu. Znovu Selene a znovu se Andrej Trefilov potil. Nyní má. Koivu. Finský kolotoč se teď roztáčí v ruské obrané třetině, ale Koivu byl velmi nekompromisně zlikvidován. Žitník střílel. Lehtinen, Koivu, a už German Titov. Kravčuk. Milis teď nebyl nejistější, ještě jednou Kravčuk a znovu Milis. Ještě Gončar udržel pásmo. Znovu trochu překáží rozhodčí McCreary. Teď to pomohlo Finům. Esa Tikkanen. Jari Kuri. Se před brankou objevil Jirky Lume. A znovu z kopce Valery Vure. Snažil se napodobit svého slavnějšího bratra. Žarnov. Kamenský. Hledal zpětnou přihrávkou Žamnova. Lume. Peltonen. Tady už Alexej Gusarov. Kamenský. Pavel Bure. Ty Tormenena alespoň vyhodil. Vitry Mironov potřeboval vystřídat, tak se zlovil kotouče. Tormenen, Helmínen, Lind, stále Juha Lind. Nyní má si najel na střelu a bude se znovu vylučovat a znovu to bude... Je. Ne, tak to rozhodčí pouze signalizoval vysokou hůl. Takže zakázané uvolnění, vrací hru před ruskou branku. Janne Ninima, hokejista, který se narodil na finském severu ve městečku Rahe,
teď se dostával do šance. Vidět, že finské mužstvo hodně využívá ofenzivního brancu, který se dostávají často do šance a zakončují tyto akce. Jana Nyme speciálně, myslím si, že ve Philadelphia tuto roli taky hraje. Moc příjemné spomínky zřejmě na něho nemá Vašek Prospal, kterému vlastně nešťastnou náhodou zlomil zápěstí v loňské sezóně, kdy už vlastně nastávalo období playoff, ale je vidět, že tito finští obranci mají ofenzivní pojetí hrozně zažito. Teď je znovu na ledě ta nejúdernější finská pětka, Teemu Selänne. Ale Teemu Selänne bude vyloučen. Zahákování půjde na 2 minuty, finský blesk. Když tam trochu podržel Borise Mironova, ale rozhodčí McCreary nakonec ukázal hákování. No, Teemu Selänne rozhodně nepatří k těm často vylučovaným hráčům. Teď ale v polovině 14. minuty oslabuje svůj tým. Vypadá to, že ten let v Naganu opravdu je o něčem jiném, protože ti hráči často je vidět, že přebruší své brusle. Já když jsem se bavil s klukama, když byli Anaheim v Japonsku v začátku sezóny na prvních 2 zápasech, kdy začínali NHL, tak si taky na ten let hrozně moc stěžovali, že bylo nějaké špatné chladící zařízení nebo něco, takže od toho vlastně mají problémy všechny mužstva. Tady v Big Headu snad ani tak nejde o vlastní ledovou plochu, ale problém je trochu s tím příchodem ze šaten, kde je položená guma, po níž se naprosto bez problémů promenují ve svých bodkách všichni činovníci a všichni tady příslušníci ochranky a nanesou na ní ty drobné kamínky, které potom tupí hrany bruslí. Rusové tady hrají přesilovku. Znovu s tím nejúdernějším, co mohou postavit, Pavel Bure, Alexej Žamnov, Žitník, Žamnov, Žitník, Bure, Pavel Bure, znovu Žamnov, Žitník. Dmitrij Mironov a Pavel Bure se už do dráždy nedostal. Kimmo Timonen vyhazuje, Finové rychle střídají. Už ubránili více než 60 sekund z trestu Teemu Selänneho. Žitník. Kamenský. Před branku už naskočil bojovat Jašin. Bure. Kamenský, Bure. Tak ani tahle kombinační síť se nakonec neupletla tak, jak by se Rusové představovali. Taky Petteri Berg znovu osvobozuje Finsko. Hladě už je i Fjodorov. Fjodorov má našlápnuto. A vynikající zákrok Jarmo Milise po backendu Alexeje Jašina. Tam byla na chvíli tvář Pavla Bureho a tady průnik Fjodorova. Ještě 3 sekundy bude Teemu Selänne na trestné lavici. Jarmo Milis se na velké obrazovce kontroloval svůj zákrok a vidíte, že se dobře bavil a dobře se baví i finští fandové. Členové finské sportovní výpravy, protože to byl záběr do těch částí hlediště vyhrazených pro sportovce. Je po ruské přesilovce, ale ještě Jašin za brankou. A teď Selänne. Koivu.
Boris Mironov si na něj dal pozor. Znovu a znovu si kanadská režie ze celku pochopitelných důvodů vybírá hlavní hvězdy utkání Tému Seleného a na druhé straně Pavel Bure. Ale i další, to byl Jere Lehtinen, střelec dvou branek. Končí se 16. minuta závěrečné části. Finsko-Rusko stále nerozhodně 3-3. Tady je Fjodorov. A Fjodorov má rychlost i střelu. Teď na druhou stranu vyráží Selené. Tomu klička nevyšla. A tak zase Fjodorov. Jašin. Fjodorov. Kasparaitis. Jašin. Trochu překvapivá střela směrem na Milise. Ještě Jašin. Kojvu alespoň do středního pásma. Morozov. Neuvěřitelná šance Zelepukina a nakonec Morozov přeci jen dává gól. ...56 minut a 43 sekund odehráno a Rusové otáčejí vývoj zápasu. Nešťastný Jarmo Milis. Tému Selene ještě protestuje proti té brance, ale úsměv na tváři Wilsona Rossa McCreadyho to nevěstí pro střídačku, které vládne Hanu Arnavirta nic dobrého. Podívejte se. To byla střela Morozova z Zelepukin. Ještě nedal, ale Morozov už kotouč do branky dopravil. Alexej Morozov tedy dává čtvrtý ruský gól. Rusové vedou nad Finskem 4-3. Všechno to už vlastně začínalo na modré čáře, kdy se tam srazili dva finští hráči a potom došlo k přečíslení a potom už byla jenom dezorientace ve vlastním obraném pásmu. Mezi ještě hráči nastřelil tyčku a potom už do prázdna Morozov skoroval. Tak Finové, kteří od vlastně začátku 7. minuty vedli, teď poprvé 3 minuty před koncem o gól zpět. Aki Petteri Berg, kdysi draftovaný jako číslo 3. Peltonen nahodil. Ještě Ylönen bojuje o kotouč, ale je tam také Žamnov. A ten si nechtěl přidělávat problémy, tak raději vyhodil. Finové jdou střídat. Numinen, Minima, Helminen, tohle už je Tormenen, Helminen, ale Fjodorov. A znovu jednoduše do středního pásma, vystřídat potřebuje i ruský tým Lind. Tormenen, 2 minuty zbývají odehrát ještě v tomhle utkání, Minima udržel pásmo. Kovalenko. Raimo Helmín. Jelen Ninima. A už je tam znovu Saku Koivu. Lehtinen, Selene. Boris Mironov ještě reklamuje teč Lehtinena. Tady tvář Esi Tikanena. Původně se hodně spekulovalo o tom, zda vůbec přijede.
Tady je ta neuvěřitelná branka. Esa Tikanen měl nepříjemné zranění, zlomeninu pravé nohy, ale když se ho novináři ptali, zda bude v pořádku, prohlásil, že naprosto. A kdeže se to hraje v Luganu? Tak nakonec do Nagana přijel. Oddechový čas pro tým Finska vcelku pochopitelný po té, co Alexej Morozov obrátil vývoj utkání a do konce zápasu zbývá jenom 1 minuta a 23 sekund. Navíc Finové mají kotouč v útočném pásmu, takže se dá očekávat brzká hra bez brankaře. Tak nakonec se vhazuje ve středním pásmu, rozhodčí uznali ty protesty Borise Mironova, že Jere Lehtinen ještě zasáhl kotouč, takže Jarmovili zůstává ve své brance a pochopitelně Finové s útokem, který vede Saku Koivu. Minima a Milis už vybrusil ze své svatyně. Koivu naskočil Sami Kapanen jako šestý Fin do hry. Depo Numinen se musí vracet. Selene, Numinen, Koivu. 4-2 teď jdou Finové. Ale Ninima nedostal přesnou přihrávku. A teď to vypadá pro Finy hodně špatně. German Titov. Ještě tam chtěl najít Alexeje Morozova. Zelepukin, ale už znovu Ninima. Posledních 30 sekund. Jere Lehtinen. Za kotoučem jde Selene, ale spolu s ním Žitník. A Finové jsou znovu ve středním pásmu. Ninima. Esa Tikanen. Juškevič blokoval střelu. Posledních 10 sekund. Selene nemůže hrát, protože si najížděl do postavení mimo hru. 4 sekundy před koncem je rozhodnuto. Vhazovat se bude ve středním pásmu. Svěřenci trenéra a Ravirty nevyhrají ani ve druhém utkání. Jenomže na rozdíl od toho střetnutí s českými hráči, tak proti Rusku měli po většinu zápasu vedení na svých holích. Jarmo Milis už zůstává na střídačce, Finové se chtějí pokusit o nemožné během 4 sekund se dostat ze středního do útočného pásma a vyrovnat. Tak tyhle finské faninky dnes večer budou hledat nějakou útěchu. Finové to znovu zkoušejí, 6 proti 5, ale zbývá teď už jenom 3 sekundy a Pavel Bure ještě ne, zakázané uvolnění, jenomže současně s hvizdem rozhodčích zazněla i siréna, je konec. Andrej Trefilov se může radovat z druhého vítězství ruského týmu. Rusové nakonec dokázali přetlačit Finsko 4-3.